I přes množství povinností si děti vždy našly dostatek času k hrám a zábavám. Ty se odehrávaly většinou venku, při pasení na lukách či v různých zákoutích vesnice, kde děti trávily většinu svého času. Na jaře si chlapci vyráběli píšťalky z vrbových proutků, chytali chrousty a ptáky, vybírali hnízda. Děvčata trhala kvítí a pletla věnečky. Dělala prstýnky, andělíčky, kohoutky i řetízky. V létě se děti koupaly v potoce, chytali ryby, raky a oblíbené byly také hry s blátem. Děti si z něj stavěly hráze i domečky. Děvčata pouštěla po vodě věnečky, chlapci lodičky z kůry. Na podzim si často při pastvě zapalovali ohníčky z bramborových natí a pekli si brambory či jablka. V zimě se zase sáňkovali a dělali klouzačky. Hraček mívali děti na venkově velmi málo. Většinou to byly jednoduché kousky zhotovované doma. Figurky ze dřeva, panenky z hadříků, hliněné kuličky, káča. Nebylo zvykem dětem dávat dárky na svátky, narozeniny či Vánoce. Děti byly obdarovávány spíše nějakou sladkostí při návštěvě pouti, nebo jim rodiče přinášeli drobné dárky z cest za prací a prodejem výrobků. Teprve později byly rodiny bohatší a mohly si dovolit koupit i průmyslově vyráběné hračky, podobné, jako mají děti dnes.